Takže ahoj lidi, moje jméno je Dog 1252 a tady to je můj první vlog a já vám řeknu, kdo mě k těm vlogům natáčení inspiroval. Jestli se dáte tady ty let's playly, když ne, tak vám dám jenom jak to říkáte. Do popisku videa vám dám na ně odkaz. Takže první mě inspiroval Flygam, Exploited, PewDiePie, pak třeba ještě Mate, to si ještě pamatuju. A teď to bude ještě krátký video. Takže já vám ještě řeknu, co budu natáčet. Takže budu natáčet Terraria, Minecraft, Shakes and Fidget, League of Legends, School of Dragons a Happy Wheels. Takže ahoj lidi.